Hezký den, opět vás vítá Středočeský magazín a tentokrát vám přináší pohled do světa optických vláken. Optická vlákna máme rádi. Jakmile se objeví v naší ulici, víme, že máme vyhráno a data poletí do našich i z našich počítačů jak po másle. Jenomže už asi většinou nevíme, že telekomunikace jsou jen malým zlomkem přínosů této technologie, která nachází uplatnění všude. Od monitorování deformací terénu až po termojadernou fúzi. Ve všech oborech potřebujeme sledovat, měřit a následně analyzovat řadu veličin sloužících ke správnému rozhodování lidí i strojů. Jsou tady elektrické senzory, které jsou etablovány už, dá se říct, desítky let. A řada těch věcí se dneska nějakým způsobem dělá, umí, jsou na to firmy, které se tím zabývají. Ale vláknovka má některé jako velmi specifické vlastnosti, kdy vlastně nevadí rušení v tom okolí, zejména elektromagnetické rušení. Takže když mluvíme třeba o pohonech, o elektrických pohonech, tak tam se obvykle pouštějí nějaké pulzy, prostě špičky proudové. Ty generují velké rušení, nebo se jedná o rušení třeba při bouřce, jo? Prostě blesky jsou také vlastně plazma, která jako prochází kolem nás a vlastně generuje velké elektromagnetické rušení, které obvyklým elektrickým senzorům a jejich přívodům, protože tam jde samozřejmě o to, že ty přívody jsou kovové, tak to jako může vadit. Optické vlákno si lze představit jako lidský vlas, je o rozměrech lidského vlasu. Jedná se o skleněný vlnovod, skleněnou trubku, která přenáší laserové záření. V tomhle případě vidíme červený laser, nicméně my pracujeme v oblasti blízkého infračerveného záření, to znamená, že ho nevidíme. Z optovláken jsme schopni udělat senzor, který něco měří a k němu vyrábíme tady v Říčanech přístrojovou techniku. Tak abychom byli schopni ty senzory dálkově snímat v místě bez napájení. Optovláknový senzor neboli snímač, který nepotřebuje proud, nic ho neruší a navíc vydrží značné teploty, si našel své zákazníky i v tom nejnáročnějším výzkumu termojaderné fúze, která lidstvu může zajistit dostatek bezemisní energie vyráběné stejně, jako to umí slunce. Naším hlavním velkým milníkem v našich aktivitách je, že se nám podařilo uspět v Mezinárodní evropské organizaci pro jaderný výzkum ve Švýcarsku, takzvaný CERN, kde využívají naše zařízení pro monitorování klíčových komponent pro budoucí jadernou fúzi, takzvanou zelenou energii. Toto samé se nám podařilo i u komerční firmy nebo u společnosti Tokamak Energy ve Velké Británii, která se zabývá vývojem prototypu reaktoru, komerčního reaktoru na výrobu zelené energie. Tam se vychází z toho, že vlastně je potřeba zažehnout termojadernou fúzi ve chvíli, kdy je tam obrovské magnetické pole. A magnetické pole se dosáhne tím, že do supravodivých magnetů se pustí obrovský proud a tím se vlastně vyvolá to magnetické pole, které trošku supluje tu situaci na tom slunci, že jo, na slunci probíhá termojaderná fúze a není tam tak silné magnetické pole, ale za to je tam vyšší teplota. Takže tím, že se tam dosáhne vyššího magnetického pole, tak není potřeba ta teplota být tak vysoká, přesto je obrovská. Ale k tomu, aby bylo možné dosáhnout tak vysokého magnetického pole, tak je potřeba mít supravodivé magnety a ty se musí chladit na velmi nízké teploty. Obvykle je to až oblast heliových teplot, čili někde kolem 2 kelvinů. No a celé to zařízení musí být prochlazeno na stejnou teplotu a musí se to garantovat, protože kdyby někde to tak nebylo, tak by to pak mohlo vést
k poruše toho zařízení. Prostě by to nefungovalo. Takže k tomu, aby se toto dalo potvrdit, tak do té konstrukce toho zařízení, té jaderné fúze, se včlení, zalepí, prostě nějakým způsobem zandají optická vlákna se speciálními mřížkami, které jsou schopné měřit tu teplotu, a toto potom vede na přístroj, který dodáváme, vyrábíme my, a jakoby naším přístrojem se to měří. Sneseme-li se zvýšené termonukleárního výzkumu do potřeb každodenního života, najdeme i tady řadu výzkumných a vývojových úkolů, kterých se společnost Safibra účastní spolu se svými partnery z univerzitního i komerčního prostředí pod křídly Technologické agentury České republiky. Ve Středočeském kraji nás dlouhodobě trápí stav našich mostů. Je jich hodně a peněz málo. Určit jasné priority oprav je tedy klíčové. To je jeden z projektů, které teď řešíme s partnery a s kolegy ze stavební fakulty a z elektrofakulty, a jedná se o to, že existuje prostě na jedné straně normální most někde prostě v terénu, v nějakých podmínkách podloží, a my se snažíme udělat dvojče, které existuje jenom virtuálně, vlastně v počítačovém systému, a to dvojče se postupně učí podle toho, jak my vystrojíme ten skutečný most, a charakterizuje to naše vystrojení, to chování toho mostu. Jedna z možností je třeba takovýto snímač. To je jenom model, a tenhle ten snímač vlastně měří změnu délky té konstrukce, která je v tuto chvíli představovaná tím duralovým profilem. A to se pak zpracovává dál. Těch snímačů je celá řada, takže umožňuje to měřit třeba průhyb toho mostu pod zatížením. A potom tato data se přenášejí do toho tedy digitálního dvojčete a s pomocí umělé inteligence se vlastně data zaznamenávají, zhodnocují a ten systém se učí. Na konci je to, že nám to řekne, který most opravdu intenzivně potřebuje začít opravovat co nejdříve, a řekněme to málo peněz, které vlastně je k dispozici, tak jaké ty priority vlastně nastavit, aby se to málo peněz maximálně zužitkovalo. Optovláknová senzorika je šikovným pomocníkem i při ražbě tunelů. Raziči vyrůbají jeden záběr toho podzemního díla, řekněme průzkumné štoly, což znamená třeba 1 metr dlouhý výrub, který těsně po dokončení není zajištěný. Potom se do toho výrobu začne ustavovat ocelový výstužný rám a ten se zajistí stříkaným betonem v několika vrstvách. My potřebujeme vědět, jak se toto takzvané primární ostění deformuje a jak spolupůsobí s tím horninovým masivem. Pokud použijeme optovláknovou senzoriku, dá se celý proces sledování automatizovat a není tedy nutné, aby v daných intervalech chodil provádět měření fyzicky geodet. Stejně dobře dokáže tato technologie hlídat třeba i pohyby svahů. Základem toho jsou pažnice měřící, které jsou zafixovány v tom prostředí, a my v této chvíli používáme do téhož ne naše elektromechanické přístroje, ale optovláknovou pásku, která je vidět tady, jak jsme to povysunuli. A na té pásce jsou párové snímače, které umožňují měřit ohyb té pásky v rovině té pásky. Toto funguje i v prostředí, které obsahuje prostě rušivá pole, elektromagnetické, magnetické pole. A nebyli bychom ve Středočeském kraji, kdyby si výrobce technologie s takovým potenciálem nevšimlo Středočeské inovační centrum, které pomáhá malým a středním technologickým firmám i s jednou dost důležitou věcí, kde tyto společnosti občas trochu pokulhávají s jejich vlastní prezentací. Safibra patří mezi firmy, které mají velmi pokročilý technologický produkt, ale trpí tím, že vlastně ho nedokázala dobře odprezentovat, udělat si pořádnou webovou prezentaci. A my jsme ji podpořili v rámci programu X v tom, aby si vytvořili nový web, vytvořili si ho v angličtině podle všech standardů, jak by dneska měla firma webovou prezentaci mít. A zákazníci už zareagovali a firmě se tak jistě podaří lépe propojit svět výzkumu, vývoje a inovací se světem obchodu.
Středočeský magazín končí, ale my se na vás už těšíme s jeho dalším dílem. Zatím na viděnou.